kurec, kundibek. Ty vená, už se čistý Google, vole. Ty vole. Kundovino. Ancestral hatka mě, jo. Říkám tobě, jo. Trojrozměrný Johnny donatil 500 korun. Čavec, ty máte na mě nějaký ten hypec. Kolik to stojí? Ty mám lav, ty vole. Nevím, 15 mega. Teda trojzubec, teda trojrozměrný Johnny. To je v piči, jo.